Zdravím ještě jednou z přírody. Já jsem sliboval tady před pár dníma, když jsem byl na těch jelenech, že ukážu nože, který jsem ještě neukazoval, jako, nechci říkat slovo recenze, jako předvece. A sice jedním z těch nožů byl nůž, který jsem dostal od Zdeňka Kalouse, čímž tomu ještě dodatečně jednou děkuji. Je to nůž, Zdeněk Kalous mi udělal nůž, který protože svým způsobem ví asi, jaký typy nožů mám rád, tak mi udělal nůž typu, ukazoval jsem to v předchozím videu, takovýho jakoby toho z kukuma ve svém provedení. Je to nůž dělaný z Elmaxu, což si vážím ohromně. Má tady takovýto matný, to se mi líbí, to provedení. Je to nůž, který má 10 cm, zhruba něco malinko přes 10 čepel dílku a ručku má 11 cm. Ta ručka je z Palisandru Santos a má to žlutý fíbr. Tím pádem je u Zdeňka Kalouse zvykem elegantně žlutou nit na pouzdru. Pouzdru ještě ukážu dodatečně. Zlobí hmyz. Nož má 165 gramů, krásná váha, na krk by se dal, ale jako tam v tom předchozím videu, kde jsem mluvil o tom třeba o těch nožích na krk, tak jsem třeba ještě neřekl to, že tam bylo jeden z té otázky bylo, kde ty nože nosit, jestli na krku, na opasku. A zase tam byla spousta pro a proti. Zase to záleží samozřejmě na tom člověku, kde je a tak dále. Já bych řekl, že třeba nošení nože na krk, když jsem na nějakém tábořišti nebo tak to jde, ale jako když chodím nějaký ty svoje trasy nebo tak aby se mi to tam bimbalo celý den, to zase, to by musel být hodně lehký nůž, jo? Což taky mám nože, který třeba strčím pod tričko nebo pod mikinu nebo nějakou prostě, co nosím na sobě, ale když se mi to má bimbat, třeba nosil jsem ten s kukům červený, ale bylo to dost těžký, tady těch 165 gramů by docela šlo. Nožík prostě má skandinávský výbrus, takový zhruba centimetrový. Je to ukrutně řezivý, to prostě, nevím, by to bylo vidět na té kameře nějak. To jsou nože, které, kdybyste si s tím mohli říznout, to, protože až se to zařezává, až prostě šíleně, jo. Je to suchá líska, což není úplně zase nejměkčí dřevo, dá se říct, když je to suchý, ale jasně to řeže, špička, všechno. Úžasně to taky hodnotím u těch nožů, když mají hodně ostrou špičku, drží se to dobře, je to takový baculatý, to, co není na výšku, je do stran. Jo, on to tak tím svým způsobem ten z kuku má, jo, že to je, se podíváte takhle z té zepředu, že to je takový ovál. Je to ovál, ale není to vyloženě nějaká šiška, jako u něj, u jiných třeba nožů. Je to návykový s tím řezat, jo. To je prostě marný. A zase se dostanu k těm velikostem, proč dělat nějaký brikule s nožima, s velkýma, když ta velikost postačí absolutně. Že? Potraviny, jaký potraviny, ne porcování nějakého masa nebo něco, ale spíš řezání něčeho, já nevím, chleba a tak dále, salám, buřty. I když třeba ty přípravy toho masa, kdo se zase na mě jde podívat? Já mám zase auto na kraji vesnice, takže jsem zase pro ně zvědavý tady. Pro ně, pro zvědavce jsem zajímavý takhle. A pouzdro prostě takovýmhle způsobem zase tím bushcraftovým udělaný volný závěs. Když se chodí dívat, co tu dělám, to těšíte, já vám to povím. To tady vždycky tak bejvávalo, že po večerech tady
někdo z vesnice jen tak prošel nenápadně, protože byl zvědavý, co tu děláme. Tak, veverka, ta ještě neodešla. Nůž od Zdeňka Kaluse, nemá to žádný název, je to dárek prostě z výstavy Příbramský. Jeden z dárků, ten druhý nůž, který jsem dostal, ten ukážu taky, protože ten je zase jakoby rarita tím, že je z Finska přivežený a je takový záhadního původu. Až budu mít na něj nějaký futra, protože je dost dlouhý a do těch, co mám, se mi nevyjde, takže budu muset vytvořit něco jiného. Nevím, co k tomu dodat víc, protože já nevím, možná, že třeba se to ujme, jako se ujmul ten už jiný jeho, co má název Čundrák a takovýhle Čundrvolf, ten, co jsem si namaloval. Tady to je z jeho prostě fantazie udělaný a opravdu kudlička. Musel bych o ní mluvit 2 hodiny, protože nebo ne musel, ale jako třeba když vidím ty videa těch cizích, tak si říkám, já si to překládám, ale nerozumím úplně všem, tak si říkám, co může půl hodiny o tom noži mluvit, ale dalo by se o nich mluvit, no ale prostě fajn kudla, nemá cenu to protahovat. Myslím si, že když někdo bude chtít takovýhle nůž udělat, tak když napíše Zdeňku Kalusovi, že se ho viděl na videu, to má tam třeba nebo to, takže si myslím, jak Zdeňka Kaluse znám, je velice skromný, ochotný, tak mu ten nůž udělá, takže nožík na variaci s kukuma.